Nazdar, psychopati. A naše maminka Můročka si papá. A každopádně... Co se to myslíš, Kubo? Pokud jste viděli ten předešlý videosák, tak mimo jiné víte, že Majseros dostal takzvaný úkol a má do zítra uklidit si bordel pod mostem, kdy dostane klasickou trojčlenku pivos, rumos, cigaretos. Kde má já? Roky, pojď! Nicméně já jdu do Rachoty. Jinak jste ještě zjistili, že jsem naboural auto. Jako naboural. Ne úplně naboural, ale víte jak. Ženy všechno zveličují, takže jako ne úplně naboural. Ale má já. Májo? Kdo mi před chvílí volá? Eddie? Ve velice zvláštním mléčném stavu, protože nepije. A jsem s ní dohodnut, roky pojď, že zhruba za 15 až 20 minut bude už bytova. Budeme se podívat na kočičky, řekne nám co nového. Aktuálně roky v pondělí půjde opět do 100 miliontý nabídky práce a všechno se daří, jak má být. Ještě jednou nabourané auto. Jinak mám tam ještě jednu konzervos a stavím se posléze ještě u pacoura, jelikož tam je kočička a má takový mourovatý kočátko. Anji, už jí říkám Anji. Takže já tam dám ročka, který se ještě vyčuinkuje klasicky. A zakoukujte dál. Jsem téměř na místě a je to zhruba tak 15 až 20 minut, co jsem Eddie volal. Jinak nebudu asi říkat o baronovi, respektive možná se jí zeptám, jo, já se zeptám, co nového, třeba co baron a tak dále. Doufám, že dorazí, jelikož téměř nemohla mluvit. Nebo mluvila, ale minimálně zvláštně. Takže zatím tady nikde není, já to tady parknu. Jsem ročinka. No jo, půjdeš. Z jaké strany může přijít? Údajně u nějakého Jardy, kamaráda, a vlastně to je člověk, u kterého již bývala kolikrát. A vlastně, nevím, jestli rodiče ji vytáhli ze skvotu, nebo ten Jarda, možná, že to byl ten Jarda. Tak, roky si stáhnu okýnko, tyjo. Chápete to? Takže Eddie zatím nikde. Takže tam stopinka, za chvilku uvidíte, doufám. Eddie téměř nemůže jít. To je těžký masakr. Po mlíku, takže lidé, dávejte si pozor na mléko. Já nevím, jestli teda pije plno, nebo polotučné, ale... nebo odstředěné. To je těžký masakr. Čau, lásko! Zdravíme oblíbenou, naši krásnou, milou Eddie. Ty jsi dneska nějaká rozeběhnutá, zvláštním to stylu. Já si potřebuji povídat. Jo, no teď pojď. Je ti dobře, jsi v pohodě? Jo, já jsem v pohodě. Tak. Líbat se asi dneska to necháme být. Já jsem dal konzervičku. Dal jsem konzervičku. Byl jsem tam včera večer. Já tam stejně obrovský díky, že se tam o ně staráš. Pojď, tak se mluví, si můžeš se podívat. A dal jsem jim konzervičku celou, granulky. To ti pak ještě ukážu ty granulky, kam jsem schoval, do té tašky. Ještě vezmu jedny, nebo jednu konzervičku. A pojď říkat co nového, protože já jsem na tebe slyším jenom chválu. Že to je všechno rozjeté, práce, všechno se... Jo, ty jdeš docela po mně. A jdu po tobě. Jo? Ty jsi zdala mléko? Ty jsi měla mléko? Ty jsi měla mléko? Já, no mléko jsi měla. Já jsem právě slyšel, že no, mléko piješ? Ale já, když jsi tak bylo chlapa, no, když jsem si čila vaky, ne? Jasně, no. Ale smeše, já pak musím ještě pomalu. Jo? Proč? Máš...
No, to třeba nevíš, viď? Ne. Ale co se týče doktoriny, tak ty mě říkají, hlavně nesmíte, musíte být úplně v klidu, jo. Že já mám strašně vysoký tlak. Mm-hmm. Máš nějaký prášky na to? Mám, ale nejsou na hovno. Jo? No, takhle, nejsou, no asi, ale mě nepomáhají. Hmm. A já mám puls 180, chápeš to? Já vidím, jak pulzuješ. Hmm. Ty, a to je dost? A to nechlastám. Já vidím. Já začnu chlastat, co ty vůbec. Dobrej. Tak to bude. A jak to děláš, že to vydržíš nepít? Protože ostatní herci furt pijou a ty normálně úplně... Počkej, co tam je? Kdo to tam je? Kdo to tady je? Co tady je? Čus, Jacksone, ty ještě žiješ? Čus, Jacksone. Co? Je Vingos, co tady děláte, chlapi? Čus. Co? Ne, já tady jdem chlapáka. Ahoj. Čus. Ahoj. Čus, Jacksone. Ahoj, Editko. Hele, my jdeme tady nakrmit kočičky, jo? Takže poslouchejte. Jdeme nakrmit kočičky. Jo? Vy dva. Jo? Chceš to prosím tě na chvíličku? Moment. Já jo? Ti dám krmit. Vy já? Furt makám. A ty seš držek se tam vzadu? Jakej vtip bys nám mohl říct? Nevěřím. A oni mě vždycky říkají, že mluví pravdu, tak já myslím, ale když není to mě řeknou, pravda, není. Ale není to pravda, já jsem tady no. Skoro každý den v Pardubicích. Já vím, no. I když jim tam měl rád vodu, tak jim to tam dám. No. A drž mě. Ty. Jo, já tě držím. A... Rámě, ne. Jo, ale promiň. Jak jsi krásně úplně vystylovaná bomba, všechno tě chválím. Ty jsi říkal, že pondělí jdeš do nějaký práce? Jo, máš aktuálně já chodím uklízet. Jo, no tak ty jsi vystylovaná. Mě normálně dostanu na ferovku. Šup, za 2 hodiny práce, jo. 200, 300 korun, na dár, odchod, na dár. Tak ty jdeš hrozný pecky. A do čeho to dávám? A do kočiček lidi, všechno. Teďka mě poslouchejte. Protože já to dávám do koček. Ano. Místo toho, abych já se sama najedla, tak to dávám výjimku, poubím mlíko, poubím prostě tohle. Vodu třeba jim dáváš taky, všechno seš prostě, jo, já to chválím. Protože, no. To se taky chvál. Chválím tě, kde chodím. Teď jsou aktuálně další koťata, všude možně. A cože? To... No a to doufám, jsou. Doufám, že neumě tady. Ty jo, počkej. Jo, krásně si mě držíš. Musíš se mě držet takhle jako? No, bez držení to nedáš. Ne, to dala, ale tak... Dáš lepší držením. Když držet chlapa, tak budu si... Tak si mě budeš držet tak slíště. Obří mikrofonu slíště. Tak a jsme tady. Hele, já jsem nebyl včera asi... Kolik bylo? Půl 11. A dal jsem jim úplně doplnej. Úplně jsem mi dal doplnej. Takže... Chceš jako no, moc, já tam vyskočíš? Tady byla, no já si tam vyskočím. Když krábej si tam, ne? Budeš koukat po cukní. Hele, já jsem jí sem dávala, když jsi mi to říkala, plnou misku. No, jsou mouchy. Celou. No. Jsem koupila. Moury, rezy. No. Sežrali to znamená, že tady byli. Já jsem tam dal včera doplnek, jo. To znamená, já jsem dal jí granulky. Hele, takže jestli to rozděláme a dal jsem do té aktovky, jak je vzadu, jsem dal další granule, tam jsou celý. Jo. Ale podívej, to všechno snědli, všechno to snědli. Takže ještě ke všemu. Tam jsi dal ty to modrý, tamhle to. Já si to modrý. Jim to tam dám. Co? Jo. Co? Ne, to modrý jsi tam dal. Máme to, já nevím, co to je, taková ta paráda. Ne, to jsem tam dala já. Jo, já myslím, že dělám je, to jste krásný. Tak dáme jim to, konzervičky a... Já jim to dám, moment. Jo. Moment. Já jenom chci říct, chtěla bych poděkovat všem lidem, kteří mě kdy v životě pomohli. To za prvé. Za druhé, je pravda, že já těch peněz moc nemám, ale když je mám, tak opravdu pomůžu i za 12 korun koupím kočkám tadyhle nějakou... Tu, prostě něco, ale koupím a vždycky jim něco dohnesu. A zjistila jsem, že tady někdo chrápe. Tam vidím, no. A to jsem se nasrala a to jsem si říkala, to jsem půjdu se podívat někdy, opravdu až ve tmě.
No. Já by to ty... No, to včera ten nikdo nebyl asi před 11. No, ale předtím tady byl. Jo, a kdo? Že jsem to viděla. To pokud já vím, kdo. Co je? Jo, to je tvůj. No, to tam je Roky. Roky, v klidu, to si tešíme. Roky, to jsme. Hele, já bych potřeboval ještě jako do práce. Dáme jim to nějak, tu konzervičku? Já jim to dám, neboj se. Jo, neboj se. Já se nebojím, ale že... Čím to? Máme tady nějaký nůž? Dal jsem tam dozadu do té aktovky, jo? Je to v té aktovce, je to v aktovce. To víš, kde je aktovka vzadu? No, tady vzadu. Já by to neviděl nikdo jiný. Tak jak udělal, by jsem šel a krát granule, to zase už to jako mě... Ale krát granule, jako to už bylo vrchol, jako kdo by tam šel. No. Ne, v pohodě, dobrý. Jo, to byly tady časy, co pamatuješ s Mildou, tyjo, to byly časy. Jak víš to letí? No. Časy se mění. No, ale jak to letí, víš co to je? Kolik to je let už, víš? A kam poletíme třeba se vykoupat? Kam je střela? Můžeme třeba lidem, pokud by chtěli výpravu Edy Psychopat, můžou nás nějak podpořit, protože zájezdy stojí třeba řádově kolem 10 000 na osobu, takže pokud chcete, kam bys chtěla letět? Kam? A nesměla by se tam, nesměla by se tam znásilňovat. Já? No. Když se znáš. Už to tady padá. No, když se znáš. Tak za prvé, chlapa nemám. Takže jsi volná? Kdyby o to měl zájem, tak jsi volná. Na volné noze. Já jsem mm-hmm. volná. Jsem volná. Tak jsi volná. Už začíná mě hrašit, protože už jsem neměla rok sex. Tyjo, jak to děláš? Jak? Protože není chlap? Tak jsi normální, nebo co? Ty kouši nepočítáš, to není chlap. Ne, ty s těma lidma já nechci být nic společného. To se nepočítá, jako herci se nepočítá. Tady kouši komáři, normálně. To ne. Takže pokud by měl nějaký zájem, štramák, namakaný, tak teoreticky se nebráníš. Já jsem holka, která sportuje. Vidíme. Chodím běhat, chodím cvičit, ráda plavu. A co se týče... Sex máš ráda taky? Cože? No jestli máš i sex ráda, když třeba nějaký pan by věděl. No tak asi jo, ne. Tak i sex máš ráda? Jo, tak jako sexuální stránka asi by měla probíhat. Probíhat, takže by to mezi bylo. Mezi dvouma lidma, kteří si běhu vždycky odskočit do psovi, sexuální stránka, běh, posilka, sexuální stránka. To máš ty, ale... Já to mám tak vždycky, jako při posilce, odskočím si sexuální stránka, odskočím si a zase jedu dál. Hele, já jsem jenom Alžíti chtěla říct a vůbec všem. Řekni jim to. Že jsem vůbec ráda, že jsem to přežila. A prožila. Tak, to už jsem si v jednu čas jsem si říkal, že to bylo na hraně, jak jste ležela v tu protože zimu. Protože to, co jsem prožila já, to by snad nezažil nikdo. Nikdo. Jako jo. A vzhledem k tomu, já se nebojím, já jsem klidně půl dní o půlnoci. To mě jasný. Vemu a mě si neber nůž. Žádný nůž, já potřebuji, jako neber, vemu cihlu. Jo, cihlu. To je rychlejší. Ne, mně nejde o lidi. Mě nebo mý kočky. Ty, kteří se tady narodili, tak ty tady budou žít a tím to končí. Já sem budu chodit, i když já sama nebudu něco jíst, ale jíst oni budou. Tak a já ti tady vždycky... Normálně se vždycky nechám granule. No. Když se půjdeš, tak vždycky tam budou granule. Vždycky tam budou granule. Jo. Já jsem ho teď odjetej, samozřejmě dal kárání, ale já jsem mnou z Itálie, jsem to sem dopravit. Hele, tak to dáme, protože já bych potřeba pak i do práce dneska. Ono to je zvláštní, ale dneska do práce. Já ti asi... Máme tady... No je to zvláštní. Já si tohle otevřu, nech to bude. Ale jakože hned? Nebo kdybys to chtěla otevřít? Hned. Protože mám časově to docela jakoby na šturm. A já nespěchávám, čau. Tak tady zůstaneš? Jou. Tady zůstaneš nebo jedeš? No já jdu zase zpátky. No tak ale já potřebuji do práce, víš, Edíku. Ale já jim to tam dám, prostě. Dej, já bych potřeboval, víš, protože bez práce nejsou koláče, já potřebuji mít koláče. Ty si to potřebuješ zkontrolovat. Ne, můžu jít, ale já potřebuji do práce. Pojď, kolik je hodin? No, a já dělám od 7. No tak to ještě přijdu i pozdě, takže musíme pak dát rychlý kroky. Poběžíme. Dáme si sprint odsaď. To nej ty, ale já toho tak budu. Půjde ti to nějak? Na podpadku. Ne, tak. Je všechno vždycky. Krásně ti to vyšlo. Prosím tě. A vím to, protože jak jsem dala já, jo. Tak to tady druhý den nebylo.
Já jsem to dneska včera dal úplně doplnek, takže úplně jsem dal všechno, to znamená, že jsem chodil všechny kočičky. Takže kde jsou ty granule? V čítašce, no, v tom aktovce, jak je ta školní jo, aktovka. To, jo, tam mám boty, no. Tam máš, jo, tam máš boty a tam jsou granulky. Takže dneska jim konzervičku, to jim bude stačit, to je obrovská a já si myslím, že pak třeba zítra nebo to. Co takhle třeba tomu? Baronovi nechodíš? Nestavíš se u něj někdy? Vůbec. Seru na ně. To já se nedivím. Ještě řeknu do heteru. Do heteru. Nepotřebuju se s takovýma lidma vůbec vidět. Tak, správně. Jo, je to tak? Je to tak. Já jsem si říkal, že tam nechodíš. No nechodím. Co bys tam, viď? Co bys tam chodila? Tak jdeme, Edíku, krásně. Zdravíme kočičky, bohužel teda oni většinou ve dne jsou někde v trapu. Já si dám cigáru. Nejdeš se mnou teda? Nejdu, máš pro mě něco, máš pro mě Redko, máš pro mě cigára. Pro člověka, který pracuje? Máš pro mě víno, nemáš. Já podporuju, tak ty nepiješ, ne? No, ne, skoro ne, no. No, ale já podporuju právě lidé, kteří jsou na ulici, ty jsi v bytě a chodíš do práce, tak víš co, to mně přijde. Ty, kteří vůbec nemají, víš, jakoby úplně nic, tak... Jo, takže, pro mě nic nemáš. Co? Takže ne, já jsem tak budeme podporovat kočičky, jsme říkali. Kočičky jsou víc než lidé, takže já se snažím podporovat hlavně kočičky, ale i lidé na ulici, což ty vlastně nejseš, takže... Budeš tady nebo jdeš se mnou? Tady jsi hrozně z komáře. Co? No já půjdu, ale jako odsaď nemusím utíkat, jako... Tak nemusíme, jestli jdeš normálně, anebo jestli zůstaneš tak, jak chceš. Já prosím, tak já si půjdu, ty to máš na díl, viď? Ne, já že si tady pokecáš, no, s kočičkama. Já si počkám, že přijdou, víš, hlavně. Dobrý. Protože jako já jsem tady neviděl, já jsem tady schválně zůstala. Jo. A oni nepřišli, říkám ty vole, Ale tady říkám včera mě doplnit, takže to všechno spapali, všechno to museli spapat. Byli tady... No, všechno sežrali. No. Edíku. A ty jsi nějak zhubnul. Já byl na těch závodech v Itálii, tam jsem vyrýsovaný krásně. Jo, takže vyrýsovaný. Já jsem úplně bez tuku. Jsem takže úplně, teďka, no. teďka pojedej zase. Ne, ještě chci nějakou Asii si hodit, Austrálii, jo, takový ty klasický. Jo. A nesluší ti to. No jo, ale co máš dělat, jako nemůžeš jít pustit na závody. Když zhubnul. Tak zhubneš jak si chtě, no. Ale jak, víš jak to je na závodech? Tlustý tam, co tam udělat tlustý? Tak. Já nevím. Ty to víš, tak vidíš, že cvičíš, jsi na základě, máš trapez krásně na základě. Hele, já jdu, kdyby něco, tak mi zavolej, jo, a díky za kočičky, máš to krásný. A za tebe. Palásko, palásko, pa, pa. Bože lidé, dobří. Viděli jste, slyšeli jste. Naše milá Edi nepije vůbec, ale pak teda řekla občas, tu a tam. Chodí do práce, takže nechápu, proč vlastně člověk, který je pracovitý, by ode mě chtěl nějaké vajno a nějaké cigarety. Už tam huláká. Nicméně vám přesně řeknu scénář. Za chvilku půjde zpátky a tady se u Jacksona u toho druhého zastaví, kde oni mají vajnos. Jo? No a jak to dopadne? Myslím si, že všichni skončí v tom skutku, kde, ale vlastně můžeme říct, že víme, že Eddie již rok neměla sex. Já nevím, čemu ona říká sex. Možná s Likvoušem, s Jirkou, s Dračkou, s... Kdo tam ještě všechno bylo? Kdo tam všechno ještě? Tak, já se ještě natáčím, Edi tam zůstala a zve vás na, má tam všechno, zve vás na party. Nechceš? Ne? Tak Aleši, já tam, Aleši. No? Můžu se něco zeptat? Tak počkej, já stopnu. Díky, uvařil jsem a mám se vyhrál. Málem, ale. Rád by ti nějaký vtipek, ale... Já teď mám do práce, to mám okamžitě, ale... Jo, hodně štěstí. Vím o tobě. Mám pro tebe knihu vtipů. Jo, já ale nečtu taky vyho, čau, je bingos. Mám jí vyhodit? Já nečtu, kámo, já mě irituji knížky, sorry. Já jako si ji vemu, ale vyhodím do prdele, protože já nečtu, mě to nezajímá, jako čtivo. Já jsem se čtělý už za ten celý život, vole. Sorry, mě to nebaví číst, vole, prostě, já z toho mám nervy, já čtu dvě stránky, vole, no, dvě řádky a mám nerv, vole. Počkej, tam nějaký pejsek. Roky, ne ke mně, roky, ne, honem.
Takže jsme tam museli, tam šel pejsánek, byla to ta pejsačka. Co jsem to říkal? Jo, že prostě křížky mě byla serou, to je jedno. My jdeme ještě do Rachotos, v Rychlostos, Roky! A dneska už je zřejmě nestíhám normálně nakrmit kočičky. Ale tak se nastavím zítra, protože zítra mám jít majsnerov se uklízí, no. Můžete opět typovat, jak to dopadne. Můžeme něco ještě... Roky, honem! Rokinek! Honem, pojď kluku! A něco ještě řekneme závěr k naší milované Edy. Kteřinku, já si ručníka tady. Tak a ty se dívejte na oblohu. Obloho moje krásná. Edy. Úplně závěr. Když jsme sledovali videosáky, tak je to úplně velice, velice, velice klasická herečka. Viděli jste, v jakém byla stavu, byla poměrně, ne úplně v klasickém, v total, KO, ale 99% KO. Kdy vlastně tam se s těma chlapákama 100% ještě zčuchne, dochlastá se, až teda oni nechtějí, protože vědí, že z ní nekouká maximálně odběr pochutin. To znamená, dneska je neděle, zítra jde do nějaké Rachoty a jak jste slyšeli, tak k baronovi nechodí, co by tam jako u barona dělala. Ona k baronovi, s takovýma lidma se ona nestýká, od nich se distancuje. Samozřejmě pokud jste viděli ten předešlý videosah, tak víte, že kdy mi to volá? U barona byla, baron by si v životě to nevymyslel, nemá ani důvod si to vymýšlet, protože Edy je velice klasická intrikánka. Jo. Mě teda mrzí malinko, že musím do práce, jelikož jsme mohli s ní ještě pohovořit. Zda by to došla, protože ty její nohy byly velice, velice bachrlaté. A opět můžu říct, dávajte si pozor na mléko. Dávajte si pozor na mléko, vždy si teda přečtěte zadní stranu, protože vidíte, že v mléku můžou být zvláštní látky, které vás přivedou do zvláštního stavu. Takže lidi, tento videosák ukončuju. Zítros kontrola Meissnerosa pod mostem. Stavím se teda za kočičkou, koťátkem, tam jim nakrmím a tak dále. A se středí na čtvrtek má být Edy údajně u barona. Ale je možné, že vlastně teď v tomto stavu se opět bude přemysťovat, protože to je řádově pro normálního člověka 8,4 minuty, ona tam bude 20 minut, ale do jde tam, uvidíte, nebo uvidíte, to asi už neuvidíme, ale můžete si to jakoby tipnout tak nějak pro sebe. Takže se mějte, sledujte další videosáky, no a co, raz, dva, tři, klasicky. Jebengas.